Pozemky pod částí frenštátských skokanských můstků a areálu Jiřího Rašky jsou na prodej. Ve svém majetku je dosud měl stát. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových za ně chce přes 2 miliony korun a nabídl je tělovýchovné jednotě, která tady provozuje sportoviště. Tyto pozemky ve Frenštátě pod Radoštěm jsou pro stát nepotřebné. My jsme je nabízeli všem státním institucím a žádná neprojevila zájem. Proto zákon o majetku státu předpokládá jejich prodej a proto jsme vypsali výběrové řízení na prodej těchto pozemků. Předkupní právo možnost nakoupit jako první dostala tělovýchovná jednota. Ta ale podle vyjádření zástupců vedení nemá dostatek peněz na nákup. Proto se také sportovci obrátili se žádostí o pomoc na vedení Frenštátu. Radnice chtěla prodej zvrátit. Oslovili jsme písemně jak ministerstvo financí, tak krajský úřad Moravskoslezského kraje a úřad pro zastupování státu s tím, že tedy jsme je požádali o to, jestli by ta dražba, ten prodej mohl být zastaven, jestli bychom mohli ještě dál nějakým způsobem jednat o jiných možnostech, protože jsme upozorňovali na to, že tato lokalita je nejenom pro Frenštát, ale pro celý region významná. Podle vedení města by měly pozemky pod můstky a kolem nich zůstat v majetku státu pro veřejné využití a nemělo by hrozit, aby se například staly předmětem spekulace. První kolo dražby už proběhlo a nikdo neprojevil zájem. Teď je na řadě kolo druhé. Město ale nemá v rozpočtu na letošní rok zahrnutou položku na nákup těchto pozemků. Nicméně zastupitelstvo určitě se k tomu postaví a jestli ta nabídka bude podána, tak určitě se o té ceně budeme, jsem přesvědčena, že se o ní budeme bavit a že se budeme snažit tam ty prostředky v rozpočtu najít. A cena by nakonec mohla být nižší než na začátku jednání. Určitě to je jedna z variant. Pro první kolo výběrového řízení jsme povinni podle zákona stanovit cenu podle znaleckého posudku. Pokud nikdo neprojeví zájem, tak v dalších kolech jsme oprávněni, nikoliv povinni snížit tuto cenu, abychom našli zájemce o tyto pozemky. I toto téma budou ve čtvrtek 23. února řešit zastupitelé Frenštátu. Jejich jednání bude také tentokrát vysíláno živě na internetu. Den volna mohli i letos děti strávit ve Frenštátském muzeu. To pro ně už po čtvrté připravilo pololetní program, který měl žákům a jejich rodinám přiblížit muzeum jinak, než jak jsou běžně zvyklí. Vždycky se snažíme připravit i v rámci těch stálých expozic něco takového interaktivního, kde si mohou ty děti na něco sáhnout nebo prostě něco vyzkoušet, aby to pro ně nebylo jenom takové suchopárné procházení muzejním prostorem. Děti si mohly zastřílet na laserové střelnici, vyrobit ozdobu a drobný předmět z korálku, nebo si zahrát na stopaře. Mě bavilo nejvíc střílení, no tak to mě baví vždycky, když tu jsem. Potom to stopařské se bylo zajímavé, to jsem se něco přinaučil a jinak to bylo všechno, na čem jsem byl. Líbí se mi to tady moc, dělala jsem tady princeznu a dělala jsem jí vzor modrou. Letošní třešničkou na dortu byla přednáška o tom, jak se dělá divadlo. Jednak se bude vyprávět o tom, jak vlastně vzniká divadlo od vlastně prvního přečtení divadelní hry až po generální zkoušku. Děcka se tam mohou seznámit s jednotlivými profesemi na divadle, kostymérka, rekvizitář a podobně a mohou si tady tyhle ty profese i přímo vyzkoušet. Povídejte a posaďte se. Byla to smutná pohádka. Sichravé počasí využili k návštěvě muzea i lidé z okolí. Dojeli jsme sem z Nového Jičína, protože mě zaujala akce Extra pro děti, která vede jak k seznámení vlastně dětí tady se zdejším muzeem, kde jsme teda ještě nikdy nebyli, tak i akce uspořádaná vlastně jako program pro děti v době pololetních prázdnin. Muzeum má už nyní připraveny další akce. 16. února proběhne setkání čtvrtečníků a začátkem června jsou návštěvníci zváni na tradiční muzejní noc. Ideální podmínky panují v areálu Jiřího Rašky, které už po páté rozveselily raškohrádky. Sněhové podmínky jsou absolutně ideální teď, protože a ještě k všemu teplo, což je úplně dobrá kombinace. Není úplně teplo, že by nám to tálo, ale třeba loni jsme opravdu byli bez sněhu a jenom tady na sjezdovce byl sníh, ale letos je to úplně úžasné. Sněhové podmínky potěšily především děti. Pro ty byl i tento rok připraven závod ve slalomu a oblíbeném skoku na připraveném sněhovém můstku. Zkusila jsem si skok přes můstek a skočila jsem
2,5 metru. Na vedlejším doskočišti nechyběl šestiboj Lvíčka Fityho, který pro děti přichystali pracovnice Centra volného času Astra. Tady děti postupně plnili 6 disciplín. Děti na začátku dostanou kartičku, projdou všechny disciplíny, když je úspěšně splní, což splní, dostanou značku a na konci si tak za svou kartičku můžou vybrat malý dáreček. I přesto, že je program určen především dětem, nezapomínají organizátoři ani na dospělé. Ti odvážnější mohli změřit své síly v tradičním extrémním šplhu do skokanského můstku, takzvaném velevýdrapu. I přes náročnost se vždy najdou nadšenci, kteří bojují o flašu slivovice. Je to super, sice překvapko, protože jsme se vůbec nevěděli, že se teda budeme účastnit, ale je to zabíračka, víc na ruce jak na nohy. Nejhorší je vlastně celý ten kopec, no jak říká tady, radí. Nejen letošní počasí, ale také hojná účast návštěvníků organizátory potěšila. Další ročník Raškohrátek proběhne v areálu Jiřího Rašky zase v únoru 2018.